Veliká stavba V. A je tam nějaký odkaz na Václava Havla? V něm bydlí pouze vítězové. To je v poriadku, ale je tam odkaz nějaký na Václava Havla? Bydlí tam akorát Jaromír Jágr. Pýtam se jednu věc znovu. Je tam odkaz nějaký na Václava Havla? Zeptej se krále Miloše. Čo se hovorí mezi lidmi? Čo se hovorí? No? To já nevím. No podle mě je to odkaz Václava Havla. To je večko. A vnímají se architekta. Prosím? Zeptej se architekta. Ale čo sa hovorí medzi ľuďmi? Je to odkaz Václava Havla, alebo nie? Neptal som sa, asi bude. A môžem to dať na internet? Môžeš.